Já vás tady všechny srdečně opět vítám na vernisáži a na koncertu Zuzky Šepkové, Zů a Čelo. Výstavu teďkon má tři přátelé, pan Jiří Ježek Chadraba. Závisedí paní Johanka Lososová. A tady je paní Dana Zemanová. Tak ta výstava vlastně vznikla na popud pana Chadraby, jak mi obě dvě paní řekly, že on byl tím motorem, ale ano, byl tím motorem, který byl vlastně motivací k tomu, aby obě dvě námi začaly tvořit, i když myslím, že ta tvorba je provázela vlastně asi celý život paní Johanku Lososovou určitě, jak říkala. Každopádně asi pro všechny tři je malba nebo tvoření nějakým způsobem relaxace nebo terapie. A ta jejich tvorba si myslím, že i pro vás bude určitě osvěžující a něčím přívětivá, protože pan Jiří Chadraba má nádherný barevný věci. A já podotknu, já neumím malovat, já to stojí pastelkama. To nevadí, že to je pastelka. Oproti tomu zase paní Dana Zemanová má tyhle nádherné modré věci, chladné. A paní Johanka Lososová má zase tyhle ty až éterické, démonické věci pomalu. Takže každá osobnost má svoji vlastní cestu a svoje vlastní vyjádřování. Každopádně děkuju za výstavu, děkuju za to, že jste to namotivoval a že jste se přihlásila a tu výstavu jste tady chtěli mít. A pozvu asi Zuzku Šepkovou. Nebo jestli někdo z vás chce k výstavě něco říct? Vystavující. Nedonutím vás. Dobře. Každopádně pan Jiří Chadraba ještě přinesl nějaké pohlednice, které jsou tady k rozebrání, takže pokud chcete, tak si určitě nabídněte. Jsou starý 22 let, to byl takový první záchvat. Já jsem teda chodil na výtvarku jako malej, když teda už povídáme, chodil jsem rok celý, od 7 do 8. A pak jsme dělali Linory, to byl 68. rok a 69. kecám. No a měli jsme za úkol vynořit moře a lodičku na tom moře. Já jsem nikdy u moře nebyl, tak jsem vzal to rydlo, udělal jsem tam pár vlnek a tu lodičku, že jo. A ono v tom negativu toho linoritu, tak jsem dostal dvojku a šel jsem s brekem domů a táta řekl, no, tak abych platil výtvarku a ty si nosil domů slzy, tak tam chodit nebudeš. No tak, tak mám jeden rok výtvarky, 68 a 60 a pak mě to jako drželo jako na okrajích sešitů ve škole, to asi každýho, na průmyslovce taky, a na vojně jsem se ulejval v Seredi v tom roku, že jsem chodil do mateřské školky a kresl jsem tam dětem na zdi žirafy a slony a ostatní pochodovali v Kanadách na Buzech place, jak mi některý záviděli. A pak jsem se na to vyprchl, protože jako žil život a po té revoluci tak jako to přišlo a pak už se to skutečně stalo terapií, protože vlastně od 94. roku jsem úspěšně, mám diplom schizofrenik, jako moje maminka, já byla učitelka hudebky a češtiny a ona v 70. roce byla poprvé hospitalizovaná a vydržela to 16 let a pak teda to bylo pro ní vysvobození. No a tak si kreslím a bál jsem se barev 20 let a vlastně tady díky, to jsme neřekli, kdo bych chtěl poděkovat, to je hlavně můj motor a já jsem motorka, nebo jak to říct. Takže tu barvy přišly vlastně až tady, co jsem 8 let nebo 8 rokem, tak jako poznávám písek, když do něho moc nechodím, ale spíš jako ty lesy kolem písku přijde. Tak přišly i ty barvičky. Tak to je tak všechno. A děvčata, za to nemůžu já, za to může hlavně pan doktor Doněk, který bohužel odchází z téhle nemocnice, tak jako odešla spousta. Když vezmete od 94. roku, máme rok 2018, pár těch psychiatrií jsem navštívil, elektrošoky a různé medikace a
opravdu tady 7 hospitalizací od roku 2010 a poznal jsem ty psychiatry a je mi moc líto, že začínají Nůžkou Holákovou přes primářku Kadlecovou, která držela starého genia Loci u starého Honzíčka tamhle nad Vodákem a je mi moc líto, že se z toho tak jako, já to cítím jako, že je to trošku fabrika teď už. A ty psychiatři fajn odcházejí. Tak doufejme, že ty, co přicházejí, tak jako, že je naučíme taky jako, smíme si jich poslát. Tak to je všechno. Výborně. Jsem vždycky ráda, když někdo z vystavujících mluví. Vy vždycky nechcete, nechcete. Tak to jde, ne, super. Já bych teda považovala výstavu za zahájení, děkuju za ní a musím